Dobrý den, vážené studentky, vážení studenti, vítám vás u úvodního videa k inženýrské matematice. Zhrnu ve stručnosti nejdůležitější myšlenky toho, co bylo na přednášce. No vlastně jenom připomenu, k čemu nám je parciální derivace a potom se budu věnovat cvičením. A další videa už budou zvlášť detailněji přednáška a zvlášť detailněji cvičení. Aby jsme se líp orientovali v tom semestru, tak vždycky ten aktuální týden na webových stránkách bude červeným semaforem, jakože tam zpozornět, toto studovat. To, co bylo už probráno v minulých týdnech, tak zeleně, a to, co bude, tak šedé. Na přednášce jsme se věnovali parciální derivaci. Parciální derivace je vlastně zobecnění obyčejné derivace do světa funkcí víc proměnných. Já o tom teď budu povídat a budu řešit příklady asi tak možná hodinu a něco, takže si udělejte pohodlí. To video pochopitelně nemusíte zhlídnout celé, můžete ho celé naraz, můžete ho zhlídnout po kouskách, nebo tam, kde vám bude stačit vysvětlení, který je textový, tak si můžete přečíst v prezentaci, kde jsou i řešení, a jedině v případě, že by vám bylo třeba něco nejasného, tak si pustit to video. To už zase záleží na vás, jakým stylem budete pracovat. Tak když máme funkci víc proměnných, dejme tomu pro jednoduchost třeba dvou, tak má smysl se ptát, co se stane, když se ty vstupní data mění, když se mění to x a y, jaká je odezva tady na tyhle ty změny. To je strašně složitá otázka, protože to x a y se může měnit nezávisle na sobě a různými způsoby. Takže je tady takový zjednodušení, který je vlastně nutný, aby jsme se při studiu funkcí víc proměnných aspoň někam dostali. Vždycky je potřeba sledovat změny v každé proměně samostatně a potom už je vlastně ten problém převeden na funkci jedné proměnné. Prostě když mám funkci víc proměnných, tak jenom jednu proměnou si vyberu a ty ostatní na chviličku prohlásím za parametry, za konstanty. A sleduju jenom, jaký vliv na ty funkční hodnoty má změna v té jedné proměnné. Takže teď okopírujeme vlastně definici derivace funkce jedné proměnné jenom do světa funkcí víc proměnných. Takže když mám nějakou funkci proměnné x a y a to x se zvětší o h, tak jak moc se změní ta funkce, jak moc naroste ta funkce? No, nárůst nebo změna je funkční hodnota po změně minus před změnou. Když to x naroste o h, tak nová hodnota toho bude x plus h, čili funkční hodnota v tom novém bodě y zůstává, minus funkční hodnota v tom původním bodě bude ten celkový nárůst veličiny f. Když to chceme přepočítat na jednotku té veličiny x, tak to musíme vydělit, jak dlouhý byl ten interval, na kterém ta veličina narůstala. Čili jaká je vlastně vzdálenost mezi tou původní a navýšenou hodnotou veličiny x. Jo? Čili tady to vyjde něco, čemu bychom mohli říct třeba, jaká je průměrná rychlost, jakou se mění funkce f na intervalu od x do x plus h, když veličina y je zafixovaná. No, protože tady tohle je změna přepočítaná na jednotku té vlastně nezávislé proměnné, která se teď mění. No. A tu průměrnou rychlost můžeme v limitě stáhnout na okamžitou rychlost. To je trik, který člověk zná z úvodního kurzu matematiky, z takových těch klasických bakalářských matematik. Pokud ne, tak se koukněte na příslušný videa třeba u mě na bakalářské matematice. No ale myslím si, že můžeme klidně žít s tím, že tady ten
ta limita pro hádoucí k nule mě dělá z průměrné rychlosti na intervalu od x do x plus h mě dělá okamžitou rychlost. A tady tento celý objekt se nazývá parciální derivace funkce f podle proměnné x. Já tady ještě zkontroluji, jestli se nahrává. Nahrává. Parciální derivace funkce f podle proměnné x a označuje se tímto způsobem. Obyčejná derivace nebo ta derivace funkce jedné proměnné, kterou většina z vás zná ze základního kurzu matematiky, případně kdo ne, tak si ty znalosti musí doplnit, tak ta se označuje buď to čárkou, anebo podílem diferenciálu df podle dx. Jo, tak parciální derivace se nejčastěji označuje tímto způsobem. V ryze matematických knížkách je její označení čárkou a dolním indexem, podle které proměnné derivuju, ale nejčastěji se používá tady toto. Tyto zápisy pro derivaci funkce jedné proměnné, čili když to chceme odlišit od té parciální, tak se říká obyčejná derivace, tak ty zápisy se používají oba. Ten pomocí čárky je úspornější, tak víc v matematice. Ten pomocí podílu diferenciálu df podle dx, tak ten se používá častěji v aplikacích. No a ve světě funkcí dvou proměnných, tam je naprostá rovnoprávnost mezi proměnnýma. Jo? Čili co můžeme udělat s x, to můžeme dělat i s y. To znamená, že když se zajímáme o to, jak rychle se ta funkce mění jako funkce proměnné x, tak úplně stejně se můžeme ptát, jak rychle se ta funkce mění jako funkce proměnné y. Čili y změníme o nějakou hodnotu, třeba tady zase o hodnotu h, to znamená, že z y zvětšíme na y plus h. Tady tím rozdílem vypočítáme, o kolik se změní funkční hodnoty. Když to vydělíme h, tak to budeme mít vlastně přepočtené na jednotku té veličiny h. Já tady za chvíli vysvětlím, jak by to vypadalo třeba u toho hrnku s kafem. Budeme to mít přepočtený vlastně na jednotku té veličiny h, to znamená, že budeme mít průměrnou rychlost, s jakou se ta funkce f mění, když se y zvětší o h a x zůstane stejné. Rychlost v tom slova smyslu jako jednotek za jednotku času, když by tady toto byla časová proměna, když by to byl čas, čili vlastně opravdu teda jak rychle, to je v takovým tom klasickým slova smyslu. Když by tady toto byla prostorová proměna, tak by to bylo třeba, o kolik se funkce, funkční hodnoty změní, když se v prostoru posuneme o jednotku, čili ne za jednotku času, ale za jednotku délky, čili třeba, jak je tady tato tuška skloněná, takže udáme výškový rozdíl na jednom centimetru nebo na jedné jednotce délky. A tady ta limita nám tu průměrnou rychlost zase zpřesní na okamžitou rychlost, jo? Protože fyzikální zákony nefungují podle průměrných rychlostí, fyzikální zákony fungují podle okamžitých rychlostí. Jo? Pokud si na ty okamžité rychlosti neumíme sáhnout, pokud nemáme k dispozici tu derivaci, tak můžeme pracovat maximálně tak s fyzikálními ději a jevy, které probíhají konstantní rychlostí. Tak, jak se to bere na střední škole. Jsou to nějaké speciální případy. Já sice říkám teda fyzikální jevy, vy fyziku nestudujete, ale tak tím fyzikální jevy myslím popis toho, co se děje kolem nás, jo, ať už to je třeba ve dřevě, tak mám tady kus dřeva na ukazování, v půdě a tak tím jsme vyčerpali teda nábytek a krajinářství, ty dva obory, pro které tady tato přednáška vzniká v zimním semestru 2020. Tady ještě trošku tak jako osvětlený, proč to označení obyčejné derivace je df podle dx, proč to označení parciální derivace je takovéhle, nebo když je to podle y, tak takovéhle. No a ten důvod je ten, že vlastně ta změna té veličiny f se dost často v aplikacích označuje delta f, kde to delta je řecký písmenko d. Změna té veličiny x se označuje delta x, podobně změna veličiny y by byla delta y. A toto je vlastně
Jak velká změna veličiny f odpovídá jednotkové změně veličiny x? Když se to podělí, tak máme tu průměrnou rychlost. Když se tam přidá už jenom ta operace, která z té průměrné rychlosti udělá okamžitou rychlost, takže ten interval konečné délky se stáhne na interval nulové délky, tak se to řecký d, to delta, napíše latinkou a vznikne z toho označení pro obyčejný derivace. A když chceme parciální derivace, tak je potřeba nějaký podobný symbol, tak se vymyslel takovýhle zakroucený symbol. Pojďme na nějaký konkrétní příklad. Já věřím, že abyste měli tu výuku pohodlnou, takže jste si nachystali hrnek s kávou, s čajem, takže jste asi do studeného hrníčku nalili horkou vodu a tam potom vzniklo to kafe nebo ten čaj. Tak, ten hrníček měl na začátku pokojovou teplotu. Když se tam nalila horká voda, tak ta teplota toho hrníčku narostla. Jo, ten hrníček se ohřál a potom se to jako celek ochlazuje a to kafe, ten čaj postupně to chládne a popijete to. Jo, je třeba velký rozdíl mezi tím, jestli máte plechový hrníček, a nebo jestli máte nějaký jiný porcelánový skleněný hrníček. Jo? Tenhle se ohřeje velice rychle a rychle to chládne, tenhle pomaleji. To, jak rychle se ten hrníček ohřeje, tak to je vlastně derivace teploty toho hrníčku podle času. Jo? Čili když by to tady třeba v tomto případě toho plechového hrníčku bylo 200 stupňů Celsia za minutu, tak to znamená, že třeba vy, když jste tam nalili já dám trošku mini realistický příklad, ať se mě to dobře počítá. Když jste to zalili vodou, která byla o 50 stupňů teplejší než ten hrníček, čili o 50 stupňů víc, než je pokojová teplota, tak jestli máte v pokoji 20 stupňů, tak 70 stupňovou vodou, tak těch 50 stupňů Celsia bylo za čtvrt minuty, za 25 vteřin. Jo, čili ten hrníček se ohřál na teplotu té vody za čtvrt minuty. Tento hrníček, ten se ohřívá pomaleji, takže tady ta teplota, tady ta rychlost by byla menší. Těch 50 stupňů Celsia třeba by jsme dosáhli za minutu. Jo? A protože je to pitomí takhle porovnávat 50 stupňů Celsia za čtvrt minuty a za minutu. Je lepší to vztáhnout k jedné jednotce času. Jo? Proto taky tachometry jsou v kilometrech za hodinu. Jo? A rozumíme tomu údaju kilometr za hodinu i třeba v případě, že ten pohyb vůbec netrvá hodinu, jo? Že trvá 12 vteřin, jo? Tak když se auto pohybuje 12 vteřin, tak pořád se jeho rychlost udává v kilometrech za hodinu. Jo? Čili tady vám třeba tady ta hodnota může připadat, že je extrémní, no ale to znamená, že, pardon, že ten hrníček se ohřeje velice rychle. Jo? Takže derivace teploty podle času, rychlost, jakou roste teplota, by byla vysoká. Tak a co se pak děje s tím naším hrníčkem a nápojem během té přednášky, tak chládne to. Postupně upijíme, tak dejme tomu, že se zaberete do té přednášky, že neupijíte, ale jenom to necháváte chládnout. To znamená, že ta teplota se bude v čase snižovat. To znamená, že ta změna té teploty, to je rozdíl po změně minus před změnou. Po změně je menší teplota, čili máme menší číslo minus větší, ta derivace bude záporná. Jo? A bude to numericky něco malého, protože i v tom hrníčku to do té pitelné teploty, i v tom plechovém hrníčku to do té pitelné teploty prostě chvilku trvá, než to schládne. Jo? Čili tady by mohlo být třeba minus, co já vím, 80 stupňů Celsia. Ne, míň tam bude určitě. 10 stupňů Celsia. Jo? To znamená, že každou minutu ten hrníček schládne o 10 stupňů Celsia.
Ona se ta teplota teda v čase bude měnit, že jo? Ale to je zase něco jiného. Toto budeme studovat, až se budeme učit diferenciální rovnice. No a v okolí toho horníčku se teplota nebude měnit. To znamená, že když třeba prostorové souřadnice toho bodu, kde mě ta teplota zajímá, budou mimo ten hrníček, tak tam ta parciální derivace teploty bude nulová. To je to, co vlastně vy znáte, kdo už si prošel tím základním kurzem diferenciálního počtu, znáte jako pravidlo, že derivace konstanty je nula. Jak to bude vypadat, když se budeme zabývat tím, jak se ta teplota mění v prostoru. Čili ten hrníček bude pořád na jednom místě. Já teda, ať s ním nemávám, tak to budu kreslit tady do tohoto nakresleného hrníčku. A když chci třeba sledovat, jak se ta teplota mění jako funkce prostorové proměnné, tak si musím jednu z těch prostorových proměnných vybrat. Čili tady mám nakreslenou soustavu souřadnic, ke mně míří x, doprava na obrazovce y a osa z, která tady nejde vidět, tak ta míří svisle. A když bych třeba studoval derivaci teploty podle prostorové souřadnice, tak pokud jsou mimo hrníček, pokud jsou někde tady, tak tady je prostě ten okolní vzduch 20 stupňů, tady se ta teplota nijak nemění ve svislém směru. Jo, čili tady by ta derivace byla nulová. Když budu tady ve stěně toho hrníčku, tak taky ta teplota je pořád stejná, ten vrch toho hrníčku nebo ten prostředek toho hrníčku je stejně horký jak toto místo a to je stejně horký jak tady toto místo. Jo? Stejně tak u ucha, no já tady mám to ucho prohnuté, tak aby to tady bylo výraznější, tak já ho tady mám nakreslený rovně, tak vevnitř v tom bodě, kde je to ucho, tak tam, když jdu takhle svislé, tak tam se ta teplota nemění, to znamená, že tam ta derivace je taky nulová. Co když budeme třeba tady v tomhle bodě, na tom vrcholu toho ucha, tak tam to ucho je rozpálený, teplý, a když jdeme směrem nahoru, ve směru osy Z, tak ta teplota klesne. Jo, to znamená, že ta parciální derivace bude záporná. A když budeme třeba tady na dně toho hrníčku a půjdeme směrem nahoru, tak ta derivace bude, no jestli to dno má stejnou teplotu jako to kafe, tak ta derivace bude nulová, ale když budeme teda kousíček pod tím dnem a vlezeme do toho dna, tak ta teplota naroste, to znamená, že ta derivace bude velká. U plechového hrníčku, kde ta stěna je tenká, tak na krátkým úseku ta teplota naroste velice rychle, tak tam ta derivace bude obrovská. U hrníčku, který má tlustší dno, tak tam se ta derivace bude měnit. Tam ta derivace bude menší, protože ta teplota se tam zvyšuje pomaleji. Jo, a podobný by to bylo, když bychom třeba brali, ať se mi to hezky ukazuje, parciální derivaci podle y. To znamená, že tady v tom mým obrázku jdu ve směru osy y, zleva doprava. Tady x mimo ten hrníček, tam je pořád pokojová teplota, derivace teploty podle y je nulová. Tady k ve stěně ta teplota postupně leze nahoru na stěnu, na teplotu toho kafe, čili tady ta derivace teploty podle y je kladná. Pro plechový hrníček, kde je tenká stěna a ta teplota vzroste na krátkém intervalu, tak ta derivace bude obrovská. Pro hrníček s tlustýma stěnama ta derivace bude menší, ale bude určitě kladná. Potom, když jsme uvnitř toho hrnku, čili jsme v tom čaji, v tom kafi, tak tam zase teda, když budeme předpokládat, že ta teplota je všude stejná, tak tam ta derivace by byla nulová. A když potom vylízáme z toho hrníčku, tak teplota zase se mění, v tomto případě klesá. Jo? Buď rychle,
nebo pomalu. Čili ta parciální derivace bude záporná a buď numericky malá, nebo numericky obrovská. Jo? Čili buď málo záporná, nebo hodně záporná. Případně někdy je třeba taky dobrý pro jednoduchý model úplně zanedbat třeba tu tloušťku, tak potom by se ta derivace měnila skokem. To taky v některých modelech je pro nás užitečný. Jo? A potom, když půjdeme teda dál, tak tady zase je, dejme tomu, ta pokojová teplota, tady vlezeme do toho ucha, který je přece jenom teplý, čili ta derivace je kladná a ta uvnitř toho ucha, tak záleží, jestli tam pracujete s tím, že uvnitř toho ucha dochází k vedení tepla, že vnější stěny jsou, mají menší teplotu než uvnitř toho ucha, nebo plechový hrníček, ten velice dobře vede teplotu, čili tam se to dá brát tak, jakože teplota všech tady těchto bodů je v každém okamžiku stejná, tak buď ta teplota naroste skokem, to znamená, že ta derivace je nekonečno a potom už je konstantní, anebo postupně roste a uprostřed začne klesat. Jo? A tady zase, když ta teplota roste, tak ta derivace podle Y je kladná, když ta teplota klesá, tak ta derivace je záporná. A potom, když už se dostaneme zase do míst, kde je pořád pokojová teplota, tam je derivace nulová. Možná slyšíte nějaký zvuky z půdy, určitě jste na Facebooku viděli, že nám rekonstruují střechu, tak to je ona. Tak ještě třeba derivace podle x, ať nám tam nezavazí to ucho. Chtěl bych ještě jednou zdůraznit. Ta situace je taková, že musíme jít ve směru osy x. Jo? Sice by vás třeba napadlo, že tady to bude stejný jak tady, vepředu to bude stejný jako vzadu, díky symetrii. Jo? Ale musíme si uvědomit, že jednou, když jdeme ve směru osy x, tak jednou vlezeme zvenku do chladného prostředí, do horkého prostředí, čili ta derivace roste, ta teplota roste a derivace je kladná. A jednou jdeme z horkého prostředí do studeného prostředí, to znamená teplota klesá a derivace je záporná. Numericky v absolutní hodnotě by vycházely přibližně asi stejně, protože ta úloha je symetrická. Tak ten stejný rozdíl teploty na jednotku délky musí být stejný z této strany hrníčku jako z té druhé strany hrníčku. Jo? Ale jednou kladný, jednou záporný. Budete mít v domácích úlohách něco podobného, ale nebudete mít teda hrníček s nápojem, ale budete mít dřevěnou kostku, která je studená a strčí se do pece pro teplotní modifikaci. Jo, ale je to podobný. Prostě něco, co je studený, tak se dá do pece, to znamená, že se to tam bude ohřívat a musíte si rozmyslet, co se tam děje, když umístíme tu třeba kostku dřevěnou do pece pro teplotní modifikaci a je vystavená teda působení velké teploty, takže vlastně, když by tam byla ta kostka, to zkusím v rychlosti namalovat, dřevěná, takže tam budou nějaký letokruhy a když budeme mít třeba osy XYZ tak, jak je na obrázku, tak to znamená, že ještě jednou, ta kostka je studená, v peci je horko, čili když jdeme ve směru osy třeba X, tak tady je velká teplota a než se ta kostka ohřeje, tak bude mít menší teplotu, než je v té peci. Jo? To znamená, že ta teplota tady, když projdeme tou boční stěnou, tak klesne a když projdeme to klesne skokem, nebo klesne velice prudce, ta parciální derivace podle Y bude hodně záporná
Potom bude asi ta teplota postupně klesat, jak se to bude ta kostka ohřívat, tak ten prostředek asi bude mít vždycky o něco menší teplotu než stěny, tak to zná každý, kdo pekl krocana, tak tam je to podobný. A potom, když jdeme od toho prostředka do té další boční stěny, tak tam ta teplota roste, čili derivace je kladná, a když vylízáme z té stěny, tak tam naroste prudce. Čili tam ta derivace bude obrovská. Tak doufám, že vám to dává smysl. Kdyby ne, tak se můžete ostatně zeptat potom, až se uvidíme přes Teams. No a jedno ze základních využití těch parciálních derivací je u rovnice vedení tepla. Tak si představme třeba, tam tepla mám. Tak si představme třeba, že máme svislou stěnu, která je z homogenního materiálu a je to jednorozměrná úloha, zanedbáváme třeba u nějakého domečku, střecha, tak zanedbáváme to, že tady u té stěny budou jiný poměry tady nahoře, jiný poměry tady k dole, daný tím, že prostě tady je třeba nějaký ten roh a tady jsme blízko země. Budeme brát prostě nějaký bod, který je tady typický uprostřed té stěny, kde nám moc nezáleží na tom, jestli jsme o 20 cm výš nebo níž, je to tam pořád stejný, protože tady ty okrajové efekty, ty se projeví až blízko k těm rohům. Jo? Čili potom stačí sledovat prostup teplatou stěnou. Jo? Čili tady mám třeba na ukázku teda takový kousek dřeva, který můžeme považovat za stěnu, za kus stěny, a tady to vidíme v řezu. Jo, tady je jedna strana té stěny, tady je druhá strana té stěny. A to znamená, že ta úloha je jednorozměrná a teplota pochopitelně bude teda v té stěně souviset i s časem. Někdy tu závislost na čase má smysl zanedbat a třeba si říct, tak já vím, že po určité době se ty poměry v té stěně ustálí, tak já počkám, až se to ustálí, a potom budu vědět třeba, jaký je rozdíl teploty na jedné a na druhé hranici té stěny. Když to podělím tloušťkou té stěny, tak budu vědět vlastně, nebo budu mít odhad, jaká je parciální derivace té teploty podle x, tomu se říká gradient, ale my si gradient potom ukážeme i teda pro víc rozměrný veličiny. Jenom kdyby někdo už tady tyhle ty pojmy znal, tak tomu se říká gradient. Já budu vlastně potřebovat vědět, jak rychle mě teplota ne roste, ale klesá, čili záporně vzatý gradient. A ten mě nějakým způsobem determinuje, kolik tepla teče jednotkovým množstvím tady k té stěny, čili jednotkovou plochou. Podle toho, z čeho ta stěna je vyrobená, jestli ze dřeva nebo z plechu, tak ten tok bude teda v každém případě jiný, daný součinitelem tepelné vodivosti. Zrovna bych to vlastně se mohl napsat. Jo? Existuje fyzikální konstanta, která mě ten záporně vzatý gradient dokáže převést na tok. Čili tohle to bude tok tepla. Tok tepla, myšleno, kolik tepla za jednotku času mě projde jednotkovým množstvím toho materiálu, v tomto případě teda jednotkovou třeba plochou té stěny. Tak tok tepla, ten se těžko představuje, je lepší si představit tok něčeho hmatatelného, tok nějaké hmoty, ne tok energie. Tak si to můžeme představit třeba na toku vody. No, představme si, že máme potrubí. Představme si, že tady tohle je teda potrubí, v kterým může téct voda. Když to potrubí bude hodně nakloněný, tak ta voda poteče mnohem rychleji, než když to bude nakloněný málo anebo úplně maličko. A když to bude vodorovně, tak tam ta voda nepoteče, leda, že by teda měla nějaký svůj hnací faktor, to znamená, že by tam byl třeba rozdíl tlaku, jo? Že by tady byl větší tlak než tady. Jo, tak aby jsme to měli teda
nějaký víc bližší k realitě, tak si představme teda, že ta trubka je naplněná pískem. No. Potom, když je ta trubka naplněná pískem a je vodorovně, tak skrz ní voda prakticky neteče. A čím je větší rozdíl výšek tady a tady, tak tím je ten tok intenzivnější. Nazývá se to Darcyho zákon. A znají to třeba určitě krajináři. Pro teplo funguje podobný zákon, který vlastně taky vyjadřuje, že podle toho, jak moc to je z kopce, jak velký je záporně vzatý gradient nějakého toho hnacího faktoru, tak tím je určen tok té veličiny, která teče, tok tepla, a ten vztah je přímá úměrnost. Že ten vztah je přímá úměrnost, to není až tak velký překvapení, protože když si vezmu obecný vztah pro lineární aproximaci, zase zalistujte v paměti nebo v zápiskách ze základního kurzu matematiky. A když bychom to x brali, jakože to je ten podnět, to znamená třeba, jak prudce mě klesá ta trubka, nebo jak prudce mě klesá ta taková nějaká myšlená trubka, která by přenášela tu vnitřní energii, tak když není podnět, když ta trubka je vodorovně, tak není žádná odezva, nic neteče, to znamená funkční hodnota v nule je nulová. A protože bych teda věděl, jaká je odezva v nule, tak by se mě hodilo tu lineární aproximaci napsat v nule, a když vím, že funkční hodnota v nule je nulová, tak tady bude 0 plus, to můžu vynechat, tady bude to minus 0, taky můžu vynechat, a takový ty funkce, které udávají odezvu na vnější podnět při malé intenzitě podnětu, se redukují díky tady tomuto obecnému vztahu na přímé uměrnosti vlastně. Jo? Čili přesně tak, jak to je tady. Jo? Proto všechny zákony, jako je Fourierův zákon, Fickův zákon, Darcyho zákon, Ohmův zákon, a ještě myslím, že jsem na přednášce vzpomínal jeden Hookův zákon, tak všechny vlastně udávají, jak materiál reaguje na vnější podněty. Jednou se jedná o difuzi, jednou o vedení tepla, jednou o vedení elektrického proudu, jednou o mechanickou deformaci. Jo, jsou prostě z různých oblastí, já třeba řeknu fyziky, ale rozumějte, z různých oblastí života nebo z různých oblastí inženýrských aplikací, ať je to blízký teda k tomu vašemu navazujícímu magisterskému studiu, kde se získává inženýrský titul, ale to je jenom slovíčkaření. Jo. Tak všechny tady tyto zákony, i když jsou z různých oblastí aplikací, z různých oblastí inženýrského života, tak mají stejnou formu, přímo úměrnost. Jo, není to náhoda, a tady kto se teda nazývá první Fourierův zákon. Dobře, a já bych teďka ještě potřeboval vědět teda třeba, co ten tok tepla způsobuje. Jo? Tak když bych se zase vrátil k toku něčeho hmatatelného, k toku nějaké hmoty, tak představte si, že mám teda nakloněnou trubku, aby tam něco teklo, a když ten tok tady je větší než ten tok tady, tady je víc než tady, tak to znamená, že se mě tam někde voda, já nevím co, buď kumuluje, nebo ztrácí. Buď kumuluje tak, že tam nějaká ta voda zůstává, anebo se ztrácí tak, že to třeba prosakuje těma stěnama. No. Tohle se naučíme později obecně formulovat, až budeme probírat rovnici continuity. Teďkom třeba u té vody tam je smysluplný přemýšlet, že by se to kumulovalo, protože tam ten písek, který to je zaplněný, třeba může vlhnout a může tam přibývat té vody. Jo. U energie taky. Ta energie tam může zůstávat a ona způsobí změnu teploty. Jo, mezi těmi veličinami zase funguje nějaký fyzikální vzorec, a ten říká, že hmotnost jednotkového množství krát měrná tepelná kapacita, čili to mě říká, jestli mám plech, který se ohřeje relativně rychle, nebo jestli mám termohrníček. Mám tady termohrníček taky někde. Nebo jestli mám termohrníček nebo něco jiného.
a změna teploty a to se rovná dodanému teplu. Já tady mám vlastně dodaný teplo za jednotku času, tak já bych tohle se potřeboval taky vztáhnout k jednotce času, čili já nebudu brát změnu teploty, ale to, jaká je změna teploty za jednotku času. Čili jak rychle se mění teplota v čase, jo? Čili derivace. A to se rovná dodanému teplu, čili kolik vlastně toho tepla v tom materiálu, v tom daném místě toho materiálu zůstane. Případně tady u té skloněné trubky naplněné pískem, tak kolik vody v tom zůstane. Jo? A to bude vlastně rozdíl mezi tím, co mě protíká tady a co mě protíká tady. Jo? Čili to bude, jak rychle se mění ten tok podél té trubky. To znamená derivace toho toku tepla podle prostorové souřadnice, podle toho x. Tak a teď mě tam to teplo zůstává, nebo ta voda zůstává, čili se to kumuluje, když ten tok klesá. Jo, čili tady toto, když je kladný, tak tady toto musí být záporný. Čili vlastně to, co jsem tam měl původně, tak ještě nebylo úplně správně. Já vím, že rychlost, jakou roste teplota, je úměrná, tady je ta konstanta úměrnosti, tomu, jak rychle klesá ten tok tepla v prostoru, vlastně podél té trubky. No a teď už stačí jenom za ten tok tepla dosadit, čili máme rho krát c krát derivace teploty podle času, rovná se minus derivace podle x, a abych to nemusel to kvéčko teďkom šušnit tady do toho, jak kdyby čitatele, tak se to píše až za to. Tady se někdy třeba napíše krát, ale tím se myslí vlastně aplikace té parciální derivace na ten objekt, který je zatím. Minus k krát derivace teploty podle x. A když si vzpomenete na úvodní kurz matematiky, kde se mluví o obyčejných derivacích, o vzorečcích pro obyčejné derivace, tak to tam bylo, že derivace konstantního násobku je konstantní násobek té derivace, ta minus jednička to je vlastně konstantní násobek, čili to minus můžeme dát dopředu a ty dvě minusy dají dohromady plus. U homogenních materiálů, kde se fyzikální vlastnosti nemění s teplotou, tak by i tady toto byla konstanta a dala by se dát dopředu. Dřevo bohužel takový materiál není. Tam se vlastnosti mění s teplotou. Navíc teda v praktických úlohách nemáme homogenní stěnu, ale máme třeba nějakou kompozitní stěnu. Jo? Může to vypadat třeba takhle, tepelná izolace a potom to, co má ty to, co té stěně dává ty potřebné mechanické vlastnosti, tak tam by se zase to K měnilo ne s teplotou, ale s polohou, tak nebylo by možné to brát jako konstantu. Čili z pravidla se to nechává v tomto tvaru a toto je rovnice vedení tepla a ukážeme si, že tohle je vlastně rovnice, která dokáže popsat libovolný transportní fyzikální děje, jeví, ale fyzikální zase, nerozčilujte se, je tím myšleno třeba proudění podzemní vody, ať jsou spokojení naši milí krajináři, je tím popsáno proudění vody ve dřevě, čili sušení dřeva, ať jsou spokojení dřevaři, nábytkáři, anebo vedení energie materiálu, třeba ve dřevě, to znamená tepelná modifikace dřeva pro dřevaře, nebo tepelná ochrana budov nebo tepelné vlastnosti budov pro dřevostavbaře. Takže to jsme viděli něco extrémně užitečného, rovnici vedení tepla. Teď něco méně užitečného, ale ať si zase třeba osvětlíme, co ta parciální derivace znamená. Čili mám brznou dráhu v autě, jako funkci hmotnosti a rychlosti. Jak bude interpretována derivace té brzdné dráhy podle hmotnosti? No to je, jak rychle se mění, a vždycky kladná změna je nárůst, čili bych mohl říct rovnou i, jak rychle se prodlužuje
ta brzdná dráha, když při stejné rychlosti roste hmotnost. A když by to numericky třeba pro nějaký konkrétní hodnoty a nějaký konkrétní vzoreček vyšlo žádná 0,0345 metrů na kilogram, tak to znamená, že při těchto parametrech, které jsou zadané v té úloze, 100 km za hodinu rychlost a 1100 kg, tak každý kilogram navíc vám prodlužuje brzdnou dráhu o 3 cm. Jo? A jde vidět, že ta derivace závisí na rychlosti. To znamená, že pro ve větších rychlostech ten každý kilogram navíc se projeví víc. Čili můžete si třeba zkusit mít ne 100 kilometrů, ale tady k místo té stovky potom dosadit 150. Aby se vám to dobře dosazovalo, abyste nemuseli hledat kalkulačku a počítat, tak jsem to nachystal tady k přímo systém počítačové algebry Sage. Nám spočítá pro ty zadané hodnoty, jaká je a to je něco, to je k jinému příkladu. Jo, tak já to opravím. Tak, opraveno. A určitě tady je ten náš vzoreček, když se tam dosadí za hmotnost těch 1100 a za rychlost 100, tak vychází, že brzdná dráha je 38 metrů. Derivace podle hmotnosti je žádná 0,034, čili 3 cm a něco. Když ta rychlost bude vyšší, čili ne 100, ale 150 třeba, tak to vyjde numericky víc, 7 cm a něco, skoro 8 cm. Jo? A podobně bych interpretoval derivaci podle rychlosti, ale to mě říká, jak se ta brzdná dráha navyšuje při navyšování rychlosti. Že když to numericky třeba vychází, že derivace brzdné dráhy podle rychlosti za těchto podmínek, to znamená hmotnost 1100 a rychlost 100, je 0,75 metrů, 3 čtvrtě metru na kilometr za hodinu, tak to vlastně znamená, že každý kilometr za hodinu, který máte za této situace na tachometru nad tu stovku, tak vám prodlouží dráhu o 3 čtvrtě metru. Když už ta rychlost bude vysoká, třeba 150, tak potom tady tohle číslo se taky zvětší, jo? Takže tam se každý kilometr za hodinu projeví výrazněji. Jo? A taky jde vidět to, co bychom asi čekali, když roste hmotnost, tak se zase ta derivace mění. Zatímco tady ta derivace byla na hmotnosti nezávislá, tak tady tato derivace na té hmotnosti závisí, čili rozhoduje nejenom každý kilometr za hodinu, který máte na tom tachometru natočený navíc, ale taky každý kilogram nákladu, který vezete navíc. Oboje se to projeví na prodloužení té brzdné dráhy. Jo, tady je hodně podobný příklad, jenom teda s energií, kterou ještěrka potřebuje na překonání nějaké konstantní vzdálenosti, tak to už vám nechám na pročtení samostatně a půjdeme na to, kvůli čemu vlastně tady toto video vzniká, na počítání parciálních derivací. Mám tady otevřenou tu prezentaci. Raz, dva. Tak, mám tady otevřenou příklady do cvičení ve formě pro obrazovku i s řešeníma. Odkaz máte na webové stránce. A dneska jednička parciální derivace. Připomněl bych, že derivace mocniné funkce, ať už ji zapíšeme pomocí čárky nebo pomocí podílu diferenciálu, se počítá tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku zmenší.
že součet je při derivování neškodný v tom smyslu, že když mám funkce f a g a mám derivovat jejich součet, tak se ty derivace sčítají. F plus g s čárkou je f s čárkou plus g s čárkou, derivace součtu je součet derivací. A když máme funkci krát nějaká konstanta, konstantní násobek té funkce, tak to je konstanta krát derivace té funkce. Jinými slovy, konstantní násobky se při derivaci zachovávají, nebo ještě jinak řečeno, derivace konstantního násobku je konstantní násobek derivace. Tady tyto dvě pravidla jsou pro nás strašně důležitý, protože to dohromady znamená, že když mám f1 a f2 budou funkce, když mám lineární kombinaci funkcí, lineární kombinace, to je pojem z lineární algebry, ale můžeme použít i tady, je to vždycky konstanta krát jedna funkce plus konstanta krát druhá funkce, to C1, C2 jsou koeficienty v té lineární kombinaci, to f1 a f2 jsou funkce, tak mám derivaci součtu, to je součet derivací, konstantní násobky zůstanou a zderivujou se jenom ty funkce. Jo, a derivace konstanty, která není multiplikativní, že nenásobí, ale která je aditivní, jako třeba tady plus jednička, tak derivace konstanty je nula. No a tohle to nám třeba stačí k tomu, abych, no vidíte, já vlastně možná to ani nemusím počítat, ale tady to mám, budu rovnou ukazovat na té obrazovce. Mám součet raz, dva, tři, čtyřech členů. Takže vypočítám derivaci toho prvního člena samostatně, druhýho samostatně, třetího, čtvrtýho. Konstantní násobky zůstávají, to je tady to pravidlo toto. Sčítání funkcí taky zůstává a mocniná funkce se derivuje tak, že se ten exponent dá dopředu a jedničku zmenším. Takže při derivaci podle x, x je proměnná, všecko ostatní je konstanta. To znamená, y je konstantní násobek, to zůstane. Derivace x na druhou, exponent dám dopředu, jedničku zmenším. Derivace x na druhou je 2x. Plus, teď 2x je konstantní, pardon, 2x y na třetí je konstantní násobek, to zůstane. A derivace x podle x, x je x na prvou, jedničku dám dopředu a jedničku zmenším. Derivace x je jednička. Jo, to se možná hodí pamatovat ty základní derivace, derivace x, nebo základní speciální případy derivace složené funkce, derivace x na druhou je 2x, derivace x na třetí je 3x na druhou a tak dále. Potom mám plus derivace x, to je tady tento případ, jednička, tak mám tady jedna, plus a derivace konstanty. Jo, tohle je konstanta, která nenásobí žádnou funkci, která se tam přičítá, čili já musím přičíst derivaci té konstanty, nulu. Jo, tak plus nula, formálně to tady mám napsaný, ale určitě bych nemusel. Že jo? A trošičku, když se to přeuspořádá, tak, nebo upraví, napíše v hezčím tvaru, tak máme tady toto. Derivace podle y, tohle je konstanta x na druhou, tak ta zůstane, krát derivace y podle y. Čili tady tyto vzorečky je potřeba umět i s proměnou y, když ta derivace je derivace podle y. Jo, čili třeba derivace y podle y jednička, protože to je tady toto jenom s jiným písmenkem. Jo? Derivace, tady dělám tak odtrhnuto čarou, a tady pod tou čarou derivace čárka znamená derivaci podle y. Jo? Derivace y na druhou podle y je 2y a tak dál. Jo, tak vidíte, že je možná lepší si tu derivaci mocniné funkce pamatovat tak, že se ten exponent dá dopředu a jedničku zmenším, protože potom se nevážete na to písmenko, který tam je umocněný. Jo, čili tady to 2x musím popsat, to je konstantní násobek, protože derivuju přes y, tak x je konstanta, 2x je zase jiná konstanta. A u toho y na třetí tu trojku dám dopředu a jedničku zmenším, takže tady má být 3y na druhou. To je chyba, já ji možná hned opravím. Tak, stalo se. A derivace y, derivace tady tohoto zbytku, tam vůbec žádný y není, to znamená, že vlastně derivuju konstantu. No, derivuju výraz, kde ta proměna vůbec nefiguruje. Tak to je výraz, který je konstantní a derivace toho bude 0. A
to plus 0 vynecháme a 2x3 je 6. U této derivace tam bychom se možná mohli na chviličku zastavit. Derivaci součinu umíme, jasný, ale je lepší, aha, já to tady vlastně mám rozepsaný, je lepší si tady tu závorku roznásobit na 9x minus 3x na druhou a tak dál, protože potom to vlastně převedeme na ten jednoduchý případ, jak bylo tady, a nemusíme používat vzoreček pro derivaci součinu. Jo, čili 9 krát 1 minus 3 krát 2x minus 6y je konstanta a derivace x je 1. A když derivuju podle y, tak tady jsem to udělal taky, ale vlastně jsem ani nemusel, protože jsem mohl si říct, když toto derivuju podle y, že to 3x je konstanta a v závor, čili konstanta, která to násobí, ta zůstane a tady mám výraz, kde y není, tady taky ne, čili mám 0, minus 0, minus 2. Jo, a vidíte, že ten výsledek je zase minus 6x. Jo. Tady tento výraz, totiž když se na to díváme jako na funkci proměnné y, tak je lineární a je to konstantní násobek nějaké lineární funkce. A když se na to díváme jako na funkci proměnné x, tak je to součin dvou funkcí, součin dvou lineárních funkcí. 3x a 3 minus x minus 2y. No, proto taky jedno je těžší, druhý je lehčí. Toto a toto je zase podobný. Jo? Jednou to je funkce proměnné x a v čitateli i ve jmenovateli to x figuruje. To znamená, musím použít vzoreček pro derivaci podílu. Derivace čitatele, to je jednička, krát jmenovatel, minus čitatel x krát derivace jmenovatele. Derivace jmenovatele pochopitelně podle toho x, čili 2x plus 0. A ve jmenovateli je v tom vzorečku pro derivaci podílu druhá mocnina toho původního jmenovatele. Ten další příklad, derivuju ten stejný zlomek podle y, tak ten by se dal počítat stejně, ale my třeba funkci 3 lomeno i, když potřebujeme derivovat podle x, tak je zbytečný na to jít vzorečkem pro derivaci podílu. Lepší je si to napsat jako derivace mocniné funkce 3 krát x na minus první a potom ta derivace je o poznání veselější. Jo, tak úplně stejně se dívejme tady na toto. Nejdřív si to napíšeme ve tvaru konstantní násobek mocniné funkce. To x zůstane, ten exponent se dá dopředu, o jedničku se zmenší, pozor na to, minus 1, minus 1 je minus 2 a vynásobíme derivaci té vnitřní složky. A pak by se to ještě nějakým způsobem upravilo. Tady tu odmocninu jsem přeskočil, ale odmocnina je vlastně mocnina na jednu polovinu. Jo? Je tady taková trošku zase zrůdnost, nebo okamžik, kdy je potřeba zpozornět, že pod tou odmocninou není ta proměna, kterou derivuju, ale je tam něco složitějšího. Jo? Čili je to složená funkce. A každou mocninou funkci derivuju tak, že se ten exponent dá dopředu, o jedničku zmenší. A když uvnitř je nějaká vnitřní složka, jo, není to jenom ta proměna sama o sobě umocněná na něco, ale je tam vnitřní složka, tak musíme ještě vynásobit derivaci té vnitřní složky. Pravidlo pro derivování složené funkce. Jo, čili tady tu vnitřní složku, to, co je pod tou odmocninou, ten 1 minus x na druhou minus y na druhou, derivujeme podle x, když se počítá to Ečko. A při počítání toho fk, to je vlastně stejný, nebo ta vnitřní složka je stejná a ta vnitřní složka se bude derivovat podle y. Vzhledem k tomu, že to f vznikne z toho Ečka přehozením x a y, jo, díky tomu, že tady ta funkce nezávisí na prohození x a y, je symetrická vůči x a y, tak dokážeme výsledek toho f napsat rovnou z výsledku toho Ečka, takže se tam proháže x a y. Tady to udělat nejde, protože sice ten jmenovatel
jestli napíšu x na druhou plus y na druhou, nebo naopak, to je to též díky komutativitě, ale ten čitatel by se změnil. Jo? Čili tady tato funkce není invariantní vůči prohození x a y. Když se prohodí x a y, tak jmenovatel se nezmění, ale v čitateli zůstane y. Tak proto se nedá tak jednoduše postupovat. Takže sem třeba vložím svoju domácí úlohu na tady tuto problematiku. V tom čtvrtém příkladě tam bych měl za úkol spočítat 4 krát x na pátou, y na šestou, e na minus a krát x a z toho derivaci, či to bude funkce f a parciální derivaci té funkce f podle x. Tak, když si to rozdělím, tak to 4 krát y na šestou, to je konstantní násobek a zůstane mě tam x na pátou krát e na minus ax. X na pátou krát e na minus ax. A tohle to musím derivovat podle x. Tak tady mi nezbyde, než použít ten vzoreček pro derivaci součinu. Čili to první se zderivuje, x na pátou derivuju. Krát to druhý se nechá, plus to první se nechá a to druhý se zderivuje. Čili exponenciální funkce se derivováním nemění, a protože tam argument nebyl x, ale bylo to něco dalšího, byla tam nějaká vnitřní složka, tak krát derivace té vnitřní složky. Ještě to tady opravím, že to je e na minus ax. Když se tam vytkne, co se tam dá vytknout, x na čtvrtou, tak tam a to e na minus ax, tak tady co zůstane pětka, tady bude minus a krát x. Jo, takže dopadne ta derivace, jenom abych to měl ještě hezčí přepsaný, aby bylo jasný, že tady je e na minus ax krát minus a. Jo. A když budeme derivat podle y, tak je to o poznání jednodušší, protože derivace toho f podle y je, tak já si tady to, co jsem zaškrkal, odmažu a tady žádný y není, čili to jsou konstanty. To jsou konstanty, které mě tam tu funkci proměnné y násobí, čili ty konstanty, které při derivování zůstanou a derivace x na šestou je 6x y na pátou. Jestli to potom pro napsání sem napíšete jako 24 nebo 4x6, to je jedno, čili 24x x na pátou. Kdo nenajde shift 6 nebo kdo nemá anglickou klávesnici, tak ten může mocninu napsat pomocí dvou hvězdiček krát e na minus a krát x. Mám tam všecko ještě y na pátou. Y na pátou. Můžu si zkontrolovat, jestli tam opravdu jsem zadal, co jsem chtěl. 25, to jsem nechtěl. Chtěl jsem 24. 6x4, 24. Krát x na pátou, y na pátou, e na minus ax. Exponenciální funkci buď tak, jak mám napsaný, anebo e na, případně e na takhle. Minus a krát x, jo, obojí je možný a mělo by to být teda správně, to znamená, že tady tuto otázku bych měl asi odpovědět na 50% bodů. Jo, ta druhá byla správně a tady je tady 50% bodů, ne, protože já tady nejsem zavedený jako student, takže to mám trošku jinak nastavené. Vy ty správné odpovědi a řešení uvidíte až po ukončení odevzdávání. Další úloha. Další úloze budeme počítat druhou derivaci, to znamená derivaci derivace. Jo? Funkce f, třeba moje, která tady je y krát e x na druhou plus 5y. A mám spočítat druhou derivaci, když se to dvakrát derivuje podle x. Tak nejdřív musím spočítat první derivaci. To znamená, na toto se dívám jako na funkci proměnné x, to y je konstanta, která to násobí, exponenciální funkce, ta se derivováním nezmění a derivace té vnitřní složky bude 2x plus 0, tak to plus 0, to si můžu odpustit a bude ten vzoreček přehlednější. Jo? A když potom budu potřebovat druhou derivaci, tak vezmu tu první a zderivuju podle x. Čili
krát tady tohle, co to by mohla být třeba první funkce proměnné x, toto by byla druhá funkce proměnné x. Tak exponenciální funkce, ta se integrováním změní, ale protože uvnitř nebylo x, bylo to tam košatější, tak krát derivace vnitřní složky. To mám teď zderivovaný ten první součinitel. Teď krát ten druhý plus, to první zůstane, y krát e, x na druhou plus 5y krát derivace toho druhého 2. Tak zase, aby se mě to líp psalo, tak se tam možná dá vytknout, co je možný. A zůstane tam tady tu dvojku, y krát tu exponenciální funkci, to vytýkám. Dvojku taky, takže tady zůstane 2x na druhou. A tady vlastně vytýkám všecko, takže tam nezůstane už nic. 2x na druhou plus 1. Tady to zkusím, 2 krát y krát e, třeba tímhle s tím způsobem to napíšu, x na druhou plus 5y krát, tady je ten systém trošku nevýhodný v tom, že tam nemusíte psat třeba 5x y, ale stačí napsat 5y. Ono to vypadá, že to je příjemnější, ale v každém solidním softwaru typu MATLAB nebo ten Sage, prostě v systémech počítačové algebry, v systémech, které nejsou určeny jenom na hraní si studentům nebo na odevzdávání domácích prací, ale pro skutečnou práci, tak tam ty násobení jsou povinný. Jo? Čili tohle se třeba může trošku vést nějakým špatným návykům, ale tak já si myslím, že se s tím, když tak vyrovnáme. X na druhou krát 2 jsem ještě zapomněl, tak to můžu klidně napsat za to plus 1. Tak ten náhled odpovědi se vždycky hodí, kdyby náhodou tam měl třeba člověk zapomenutou závorku nebo něco takovéhohle a zkontrolovat odpovědi. Vlastně jo, musím odeslat odpovědi. A pak uvidím, že mám hodnocení 100%. No, tady je třeba úloha na smíšený, to jsem nechtěl, na smíšený parciální derivace, to znamená, jednou derivuju podle x, po druhý podle y, čili moje funkce bude 2x minus 3y umocněno na čtvrtou, a já to třeba se rozhodnu nejdřív derivovat podle x a potom podle y. Přednášce jsem přeskočil větu, která říká, ale vzpomínám si, že jsem ho říkal jako na té živé přednášce, že jedno v jakým pořadí derivuju. Tak já můžu třeba nejdřív podle x a potom podle y. Je to čtvrtá mocnina, čili ta derivace bude 4 krát třetí mocnina, exponenciál dopředu jedničku zmenší, a protože tam teda uvnitř není jenom to x samo o sobě, je to tam bohatší, tak musíme vynásobit derivaci té vnitřní složky. A to je 2 krát 1 minus 0, tak evidentně, když už to člověk rovnou viděl, tak mohl napsat to krát 2. A když potom to zderivuju podle y, 4 krát 2 je 8, 2x minus 3y na třetí, čili tady toto jsem přepsal sem, a derivuju podle y, tak toto je konstantní násobek, derivace třetí mocniny je 3 krát druhá mocnina a derivace té vnitřní složky, tentokrát podle y, je bude 0 minus 3 krát 1, čili minus 3. Tak, když se mi nechce násobit, kolik je 8 krát 3, tak to tam můžu napsat rovnou 2x minus 3y na druhou krát minus 3. Bez té hvězdičky by to asi taky prošlo, ale pro jistotu se mu tam dám. Ne, tak hledám chybu. Jo, tady k y na třetí, pardon, v tom zadání. Čili když derivujeme podle x, tak tam prostě nám přibude mocnina u toho na třetí. A když derivujeme podle y, tak ta derivace té vnitřní složky nebude minus 3, ale
krát minus 3, to je ten konstantní násobek, a derivace y na třetí je 3y na druhou. To znamená, že 3x3x3 krát tři minus 8x27, to už se mě fakt násobit nechce, krát 2x minus 3y na druhou, krát y na 3y na třetí, y na druhou, krát y na druhou. Čili tady to y musí být na třetí. Minus 3 krát, a ještě se tam objevilo tady tohle, 3y na druhou. Y na druhou. Takto. Tak další v pořadí je numerická derivace. K tomu se dostaneme hned, ale ještě se koukneme na derivaci analyticky, protože budeme derivovat ten stejný vztah. Kanadský empirický vzorec pro pocitovou teplotu byl odvozen na základě nějakých velice sofistikovaných měření, kdy termokamera snímala obličej při různých teplotách a různých rychlostech větru, byl odvozen v tomto tvaru. Toto je pocitová teplota, velké T je teplota, malé V je rychlost vzduchu. Když do toho vzorečku dosadíme třeba teplotu minus 11 a rychlost vzduchu 26 km za hodinu, tak vyjde, jaká je pocitová teplota. V tomto případě bude minus 20, o nějakých 9 stupňů větší zima. A když spočítáme parciální derivaci tady tohoto podle teploty, to znamená, tady mám jenom konstantu, derivace toho je 0. Tady mám konstantu krát teplotu, čili tu konstantu opíšu a budu mít derivaci té teploty. Konstanta je opsaná, derivace té teploty podle sebe sama, derivace T podle T je jednička. Tady zase žádná teplota nefiguruje, tak tam bude plus nula, to psát nemusíme. A tady budou konstanty, tady to desetinné číslo, tady ta mocnina toho Včka, a pak tam derivuju teplotu podle sebe sama, to znamená zase bude jednička. Když se tam dosadí ty hodnoty, minus 11 a 26, tak to vychází 1,289. To znamená, že když se teplota na teploměru zvýší o 1 stupeň Celsia, tak pocitová teplota naroste o 1,289 stupňů Celsia. Jo, tady možná ještě bych to udělal třeba šikovněji, tak jak jsem to udělal naživo ve cvičení, jo, že bych tu derivaci pocitové teploty podle teploty napsal jako 1,289 stupně Celsia lomeno stupně Celsia. A tady se to pochopitelně zkrátí a vyjde to bez rozměru. Jo, ale možná je to lepší, aby jsme viděli, že změna teploty o 1 stupeň Celsia vede k tomu, že pocitová teplota se změní o 1,289 stupně Celsia. A pochopitelně společně rostou nebo společně klesají. Jo, čili ta derivace je kladná. Když to derivace podle rychlosti větru je záporná, protože větší vítr znamená, že je menší pocitová teplota. A naopak menší vítr znamená, že ta pocitová teplota není tak sražená, to znamená, že je blíž k té aktuální teplotě, k té teplotě na teploměru, která je teda vždycky vyšší. Tak jak by dopadlo, když bychom počítali tu derivaci? V tom prvním ani v tom druhém členu žádná rychlost není. Čili to jsou konstanty, derivace těch konstant budou nuly. Tady mám konstantu, minus 11,37 a tak dál, a tady mám mocninou funkci. Čili ten exponent se dá dopředu těch 0,16 a o jedničku zmenší. A uvnitř té mocniny je ta proměnná, přes kterou derivuju, není tam žádná vnitřní složka, čili jsme hotoví, pokračujeme dál. Pokračujeme dál s tím dalším členem. Tady to desetinné číslo opíšeme, to je konstantní násobek, teplota je taky konstantní násobek, taky opíšeme, a tady máme zase mocninovou funkci, čili exponent dáme jako konstantní násobek a o jedničku zmenšíme. Uvnitř je přímo ta proměnná, přes kterou derivuju, to znamená, už jsme hotoví. Když se tam dosadí ty čísla, naťukáte na kalkulačce nebo v MATLABu, tak dostaneme minus žádná celá 163 stupňů Celsia na kilometr za hodinu. Ono by se to dalo, když tak upravit třeba tady ta jednotka do tohoto tvaru, stupeň Celsia krát hodina na kilometr, ale ono to je zase takový, já mám čistě formální. Jo, možná je lepší si tu jednotku nechat takhle, aby jsme viděli, že zvýšení rychlosti o 1 km za hodinu
srazí tu teplotu ve stupních Celsia o hodnotu minus 0,16. A už jsme teda to interpretovali i slovně, čili jsme splnili zadání tady tohoto. A teď to zkusíme spočítat numericky. To je taky věc, kterou jsme si říkali na přednášce. My budeme počítat jenom první derivace tady numericky, čili já řeknu jenom ty první derivace. První derivaci můžu odhadnout tak, že vezmu o krok vyšší funkční hodnotu, zjistím tu změnu a vydělím to, přepočítám to na průměrnou rychlost. Tomuto se říká dopředná diference, anebo to je takový lepší odhad. Proč je to lepší odhad? To plyne z Taylorova polynomu a z přesnosti aproximace. Vezmu o krok víc a o krok míň, spočítám tu změnu a vydělím to délkou intervalu, na kterým ta změna nastala. Ale když mám o krok víc, o krok míň, tak ta délka intervalu je 2h. Tomuto se říká centrální diference a je přesnější. A když to máme dělat pro parciální derivace, tak se to dělá úplně stejně, jenom teda s tím, že musím hlídat, jaká ta proměna se používá k derivování. Čili když já mám vypočítat parciální derivaci pro teplotu minus 15 stupňů Celsia, parciální derivaci funkce zadané tabulkou, bude to zase ta stejná pocitová teplota, co byla v předchozím příkladě, funkce zadaná tabulkou, derivujem podle rychlosti a teplota je minus 15 a rychlost je 40 km za hodinu. Tak minus 15 a 40, to je ta funkční hodnota, je tady těch minus 27. A já potřebuju parciální derivaci podle rychlosti, čili jak se to mění v závislosti na rychlosti. Rychlost tu tady má vynesenou svislé, to znamená, jak se to mění tady v tom svislým směru. Jo, tak tady v tomto bodě, když spočítáme pomocí centrální diference, tak vezmu, co je dál, minus 29, minus, co je zpátky, minus 26, a vydělím to, vlastně beru vždycky tu předchozí a následující hodnotu, tady je ta rychlost 30, tady 50, mezi tím je rozdíl 20, čili vydělím to délkou toho intervalu 20. Jo, a máme 26 minus 29 lomeno 20, nebudu to tady počítat ručně, vychází to minus žádná celá 15 stupňů Celsia na kilometr za hodinu. Zase tady mám překlep. Tak a opraveno. Co je tam dál? Pocitová teplota je lineární v proměnné T. To jsme tady viděli, ta derivace podle T nezávisí na tom T. Derivace podle teploty nezávisí na teplotě. Čili derivace podle T je konstantní vzhledem k teplotě. Tady je to vlastně řečený, proto derivace podle T nezávisí na T. Jak se to pozná v té tabulce? No, lineární funkce je funkce, která, když vstupní data se mění po stále stejných skocích, tak i ty výstupní se mění po stále stejných skocích. A tady tu teplotu měníme pravidelně po 5 stupních Celsia. Vždycky to o 5 stupňů Celsia snižujeme. Tak to znamená, že v rámci každého toho řádku tam máme taky vždycky snížení o stejnou hodnotu. Říká se tomu přesněji aritmetická posloupnost. Čili v rámci každého řádku, třeba tady v tom prvním, to další číslo vznikne z toho předchozího tak, že se odečte šestka. Někde tam možná může být vlivem zaokrouhlení nějaký výkyv tady z tohoto pravidla, ale víceméně plus minus to tak je. V tom dalším řádku, třeba tady, to vypadá, že se odčítá sedmička. Jo? A tak dál. Tak mezi tou šestkou a sedmičkou, tady máme plno řádků, tak je jasný, že tam to zaokrouhlování třeba trošku nám někdy tady to pravidlo rozhodí, ale víceméně plus minus to tak je. Jo? Čili takhle poznáme z tabulky, že v nějaké
proměnné je ta funkce lineární. A máme odhadnout z tabulky, zda vliv větru klesá nebo roste s rychlostí větru. Tak jak to je s tou rychlostí větru? Rychlost větru je tady svislé. A když se kouknu třeba na ty, na ty první dva řádky, tak tady je třeba rozdíl minus 5, tady mezi těmi hodnotami je minus 4 a tady ty hodnoty na těch posledních dvou řádkách jsou prakticky stejné nebo se liší jenom o jedničku. Jo, to znamená, že ten vliv rychlosti větru klesá. A je to tak i očekávatelný, ono, člověk si kolem sebe třeba tím, jak vyzařuje teplo, udělá trošku nějaký trochu mikroklima a ten vítr nám to odfoukává. Jestli nám to odfoukává vítr o rychlosti 0,1 km za hodinu nebo 10 km za hodinu, to je celkem rozdíl, ale jestli nám to mikroklima, který si kolem sebe vyzařováním tepla vytváříme, jestli nám to odfoukává vítr o rychlosti 90 nebo 100 km za hodinu, to už je v podstatě totéž, protože prostě to je okamžitě všechno, všechen vzduch, který my si třeba tváří ohřejeme, tak je okamžitě pryč. Tak to tak vypadá, že by to taky mělo být. A ona, ta matematika opravdu nikdy nejde proti selské logice. Jo? Vždycky nám potvrzuje to, co známe běžně z života a co je víc, my si díky té matematice na to dokážeme sáhnout i numericky a dokážeme modelovat věci, na které bychom jinak třeba selským rozumem nepřišli. Tak, co tam je dál? Už tam toho moc není. Tady máme dál vypočítat parciální derivaci měrné tepelné kapacity dřeva podle teploty, když teplota je 27 stupňů Celsia, obsah vody je 12%, moisture content se u dřeva myslí třeba v různých souvislostech, nebo buď to jako relativní, nebo absolutní obsah vody. My to budeme prostě brát tady z této tabulky, jo? Tak já zjednodušeně to moisture content budu říkat obsah vody. A chceme spočítat parciální derivaci podle teploty a podle obsahu vody, čili tady toto. A máme použít tu dopřednou diferenci, asi proto, že tady ten krok je, jsou stejný. Jo, tady mezi 0 a 5% je jiný krok, než mezi 5 a 12. Jo, a mezi 5 a 12 je 7 a mezi 12 a 20 je 8, tak ani tady nejsou stejný ty jednotlivý kroky. Tak proto se nehodí ta centrální diference, kdy stejný krok uděláme dopředu, stejný krok uděláme dozadu a z toho spočítáme tu průměrnou rychlost, protože tady v té tabulce nemůžeme udělat na obě strany stejně dlouhý krok. Tak zkusíme třeba tu dopřednou diferenci a musíme najít v tabulce ty správné data. Tak stupně Celsia, to jsou tady tyto hodnoty, 12%, to jsme tady v tomto sloupečku a 27 stupňů, to je tady, tak já vezmu tu hodnotu 47 stupňů. To je ta nejbližší vyšší. A ta hodnota je 1,5 minus. A tu aktuální 27 stupňů a ta hodnota je 1,4. Jo, a bude to teda v jednotkách téměrné tepelné kapacity lomeno jednotka teploty. Když se to spočítá numericky, ještě jednou jsem se přehlídl, 12 stupňů Celsia, 12%, to jsme tady v tomto sloupečku, nejbližší vyšší 1,8 a ta aktuální 1,7. Já jsem se asi omylem díval tady do tohoto sloupce, musí být tady. Tak, teď už to je v pořádku. Jo.
Čili to vychází žádná celá 0,005 jednotek té měrné tepelné kapacity v kilojoulech na kilogram a kelvin lomeno jednotka toho, jednotka teploty, to je stupeň Celsia nebo Kelvin. Tak můžeme teda napsat Kelvin, protože obě jednotky jsou stejně velké. To znamená, že tam bude Kelvin na minus druhou. A znamená to, že změna teploty dřeva o 1 stupeň Celsia nám zvýší, protože tady to je kladný, měrnou tepelnou kapacitu dřeva o žádná celá 0,05 těch jednotek kilojoulů na kilogram a Kelvin, nebo kilojoulů na kilogram a stupeň Celsia. A když máme spočítat parciální derivaci podle obsahu vody, tak já se teď budu dávat teda už pozor, abych to nespletl. 27, to je tady tento řádek, čili v tom budeme. Máme použít dopřednou diferenci z 12, to znamená víc než 12 je tady těch 20 a tam je 1,9. Čili 1,9 a je to pro hodnotu 20 minus a v tom 1, v tom soupečku 12%, tak tady je 1,7 a teplota je těch 27. Jo, to znamená, že máme 0,2 lomeno 20, 12. Tak, tady. Jo, tady je ten rozdíl těch moisture content obsahu vody. Jo, čili 0,2 lomeno 8, numericky to vychází žádná celá 0,25 těch příslušných jednotek. Jo, čili jednotka měrné tepelné kapacity lomeno jednotka obsahu vody ve dřevě, ta jednotka, která se tady použila, čili procent toho moisture content. Když já se dívám vlastně u té dopředné diference dopředu a počítám tu průměrnou rychlost, tak vás asi napadne, že jsem se taky mohl podívat dozadu a počítat zpětně. Tomu se říká zpětná diference. A to, že ta centrální diference je vlastně průměr dopředné a zpětné diference, to je velice jednoduchý ukázat. To je vlastně jenom, že vezmu tu dopřednou, to je tady tato, zpětnou, to je tady toto a spočítám z toho průměr. Mám ty hodnoty, čili ty hodnoty sečtu a vydělím dvěma. Tady to je. Když se to převede na společného jmenovatele, to už vlastně je, čili na jeden zlomek, tak tady toto mě tam zůstane, to fx je jednou s plusem, jednou s minusem, to se odečte, toto tam taky zůstane a když něco vydělím háčkem a pak to ještě vydělím dvojkou, tak je, jak kdybych to vydělil výrazem 2h. Jde vidět, že ta centrální diference je vlastně průměr té dopředné a zpětné diference. To by nás třeba taky mohlo trošku inspirovat k tomu, že bychom si tady ty výpočty, ty odhady dokázali zpřesnit tím, že teď jsme to použili dopřednou, tak bych ještě mohl použít zpětnou diferenci a spočítat z toho průměr. Ono teda ale by to chtělo možná potom zase nějaký spíš vážený průměr než aritmeticky, když ty kroky nejsou stejně dlouhý a už bychom si to teda možná zbytečně komplikovali. To jsou detaily, do kterých nechceme zacházet. Toto jsem vlastně zopakoval v té úvodní pasáži přednášky. Když mám stěnu, tok tepla, osa X směřuje doprava. Jo, tady je to naformulovaný jako protýč, ale vlastně velice krátká, velice tlustá tyče stěna. Jo, tak ať to máme názornější, tak bych to třeba kreslil pro stěnu. Teplota tady je 0 stupňů všude, pravý konec udržujeme na této teplotě, levý konec ohřejeme na 20 stupňů Celsia. Čili tady je 20 stupňů, tady je 0 stupňů Celsia a tady máme ze začátku 0 a necháme ten systém dělat, co umí, necháme ho přecházet do stacionárního stavu. Tak chtěl bych
vidět, jak rychle v daném místě a čase roste teplota jako funkce času. No když teplotu označím velký T a čas malý T, tak to je derivace teploty podle času a bude to kladný, protože ta stěna se ohřívá. No, na začátku je 0, tím, že tady je 20, tak vlastně v každém bodě to poroste. A jednotka bude stupeň Celsia za třeba minutu nebo za sekundu, záleží, jaký jsou jednotky toho času. Když tok je v joulech za sekundu, tak je asi rozumný ten čas měřit v sekundách. Rychlost, jakou v daném místě a čase roste teplota jako funkce polohy, tak to je derivace teploty podle polohy. No, to znamená vlastně, jak rychle roste směrem doprava. Když chci vědět, jak rychle klesá ta teplota směrem doprava, tak ten růst vynásobím minus jedničkou. Či to je to Cčko. Rychlost, s jakou roste tok tepla jako funkce polohy, tak to bude derivace toku podle jako funkce polohy, čili podle proměnné x. A rychlost, jakou klesá, tak to bude ta rychlost, jakou ten tok roste se znamínkem minus. Tak a ten ještě jsme chtěli znamínka. Takže tady směrem doprava ta teplota klesá, či to bude záporný. Když to vynásobím s mínusem, tak to bude kladný. To znamená, že vlastně ten tok, který je potom ještě pronásobený kladnou konstantou lambda, tak ten tok bude směřovat směrem doprava. To nám potvrzuje ten obrázek, protože když nalevo mám 20 stupňů, napravo 0, tak energie se bude přenášet tady k odsud sem. A tok tepla, tak tady bude nějaký tok tepla a protože tady se uvnitř ta stěna ohřívá, tak ten tok tepla se zmenší. Jo? To znamená, že tady toto bude záporné a toto bude kladné. Tak zase, když se na to koukneme, tak tady toto pak musí sedět s tím, jaký je znamínko té derivace teploty podle času. To vyplývá hned z té rovnice vedení tepla, jak jsme si ji odvodili na začátku v tomhle videu a vidíme, že to sedí, protože jsme říkali, že ta teplota v každém bodě poroste, že se to z nuly ohřívá tady rovnou na 20, někde uprostřed třeba na 10 a tady, která se to neohřívá, tak tady bude ta derivace nulová, ale všude jinde kladná. Tady už závěr. Když k té úloze, nebo tady se to možná to překreslím znova, ať tam neudělám nějakou chybu, třeba že bych otočil osy a tak podobně. Když chceme řešit tu úlohu pro nějaký konkrétní problém, tak musíme taky tam nějak nadefinovat, jaké podmínky tam jsou na to naloženy. Jo? Jinak se chová stěna, která je izolovaná, jinak se chová stěna, kterou ohřívám, jinak se chová stěna, kterou ochlazují. Tak jak na to? Tak stěna je na intervalu od 0 do L, čili tady bude X, tady je 0, tady je L, tady mám tu stěnu. X rovná se 0 je vnitřek, tady je venek, tím pádem minus k krát derivace teploty podle x udává tok tepla ve směru osy x, jasný, to víme. Tok ve směru osy x má kladný znamínko, jak jinak, takhle se to bere. Naformulujte okrajové podmínky v následujících scénářích. Zvenku dokonale izolovaná stěna. Tak tady je venek, to znamená, že tady nedochází k žádnému toku tepla. Čili ten tok tepla, to znamená minus k krát derivace teploty podle x, když se tam za to x dosadí L, tak se musí rovnat nule.
Já to tady mám možná trošku neobratně napsaný, nebo obratně, záleží na úhlu pohledu. Jo? Tady mám přímo napsaný ten tok, pro x rovná se L, a když ten součin té konstanty a té derivace se musí rovnat nule, tak se pochopitelně jeden z těch součinitelů musí rovnat nule. Ta konstanta bude nenulová, to znamená, že ta derivace teploty podle polohy se musí rovnat nule. Jo? Čili tohle z toho vypadá jako, že je takový jednodušší, ale no, řekl bych, že je možná sympatičtější tady toto, protože tady je přímo vyjádřena ta veličina, která má fyzikální interpretaci. Vnitřní část stěny, čili tady toto, je udržována na konstantní teplotě 23 stupňů, to znamená, že když budu mít teplotu pro x rovná se 0, tak tam musí být pořád 23 stupňů Celsia. V dalším C-čko stěna je zvenku osvětlená a zahřívaná sluncem, čili tady je nějaký konstantní tok tepla směrem do stěny. Do stěny to znamená proti směru osy X, čili ten tok je záporný. A tok určíme, tady máme na to vlastně vzoreček a my akorát musíme říct, že chceme ten tok na té vnější hranici, čili tam za X dosadit L-ko. Čili minus k krát derivace teploty podle x, když x rovná se L, je minus q. Tady jsem to už psal s tím, že ten čtenář je vnímavý a pochopí, že to L se dosazuje za tu polohu. Tak, no, za co jiného, že jo? Ale tak pro jistotu možná nikdy neškodí si to tady napsat podrobněji. Tady stěna je zvenku ochlazována prouděním vzduchu, čili venek, to znamená, že zase budeme pracovat s x rovná se L. Tok tepla mezi stěnou a okolím, čili tady si musím vyjádřit ten tok, to je stejný jak v tom Cčku, ale už nebude konstantní, už bude úměrný rozdíl teplot stěny a okolí, čili konstanta úměrnosti, většinou se značí H, koeficient přestupu tepla, a rozdíl stěny, teploty stěny a teploty okolí. Tak možná, abych to nepřehodil, tak si to musím třeba zkontrolovat. Když tady bude ten tok kladný, čili když tady tohle ta levá strana bude kladná, tak to znamená, že, a teď z logiky věci, jo? Když nám teplo uniká z baráku, tak to znamená, že ta stěna je teplejší než ten vzduch v okolí. To znamená, že ten rozdíl, aby vyšel taky kladný, tak jak je znamínko tady tohoto, tak musí být znamínko tady tohoto, tak musím odečíst větší minus menší, to znamená teplotu baráku minus teplotu okolí. A tohle na první pohled vypadá podobně, ale je tam přece jenom trošičku rozdíl. A to je podobné, jak jsem měl u toho hrníčku, že když jdeme takhle ve směru osy X, tak jednou vlezeme do teplého prostředí, a po druhý z něho vylezeme, to znamená, že jednou je derivace teploty podle polohy kladná a tady je záporná. No, tak musíme to pohlídat, tak pro jistotu. Tepla na té vnitřní hranici stěny je daný tím výrazem protok, když se tam dosadí ta hranice vnitřní. Rovná se a tak dejme si třeba, že tady tohle bude zase kladný, to znamená, že to teplo teče směrem doprava, to znamená z toho obýváku do té stěny a toto musí být teda taky kladný. Tak aby to teplo teklo z obýváku do té stěny, tak v tom obýváku musí být větší teplota, než jak je teplá ta stěna. Jo, čili to musíme odečíst tady v tomto pořadí. Jo, je tady zajímavý to, že ta teplota T je na tom jednom konci od čeho se odčítá a tady to, co se odčítá. Menšenec a menšitel se myslím říká na základní škole. Jo? A to je daný teda tím, že jednou ta osa X vniká do toho materiálu a po druhý, že vystupuje. Tak vy se možná potom, když se tím budete víc zabývat, tak se naučíte pojmy jako vnější normála. A tady ta vnější normála, čili to, co směřuje kolmo ven ze stěny, je doprava ve směru osy X, tady je doleva proti směru osy X, tak to je ten rozdíl. Pokud
nebo než se tak případně stane, tak je vždycky dobrý si to rozmyslet případ od případu zvlášť. Takže to je teda video pro tento týden, tím je myšleno teda ne to, kdy to natáčím a zveřejňuju, ale ten týden, kdy to je naplánovaný, to znamená od svátku svatého Václava v pondělí do pátku, takže se na to video podívejte. Já se přihlásím do Teamsu v úterý v 3 hodiny, to znamená v tu dobu, kdy máme naplánovaný cvičení. Když přijdete, odpovím na vaše otázky, když nepřijdete, budu rád, že je všechno jasný. A nemyslím to jako rád, že nepřijdete, ale to jakože je všechno jasný, že všemu rozumíte. Kdybyste se náhodou na tady k toto video třeba nestihli kouknout do té doby, anebo když by jste nad tím třeba ještě chtěli nějak přemýšlet sami a dotazy vznášeli až později, tak se potom můžete ptát i kdykoliv. Připomínám, že se budeme vydávat, no vlastně domluvili jsme se, že se budeme vydávat spíš to pondělí než to úterý, ale potom přišly teda instrukce od vedení, že se máme vydávat v každou rozvrhovanou hodinu, čili já budu k dispozici i v to pondělí, i v to úterý přesný instrukce. Pošlu mailem a budeme ladit během semestru podle aktuálních požadavků z vaší strany nebo podle aktuální situace, jaká bude. Budeme se domluvat operativně přes Microsoft Teams, je to asi nejpohodlnější, protože tam všichni vidí tu linii té konverzace. Takže děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase příště.